Jmenuji se Milan Jan Půček a na Ambisu učím od roku 2015 a ty předměty, které učím, se týkají managementu a veřejné správy. Já vlastně učím hlavně se zaměřením na praxi. Učím studenty na přípravových studiích a učím to, co v praxi funguje. Je to prostě dáno tím, že jsem ve veřejné správě působil více jak 20 let v různých pozicích a přesně vím, co potřebuje úředník na ministerstvu, protože jsem na ministerstvu pracoval, vím, co potřebuje úředník na městském úřadě nebo krajském úřadě, protože jsem dělal 6 let tajemníka městského úřadu, vím, co potřebují lidi v příspěvkovkách, vím, co potřebují lidé, kteří slouží u policie a tak dále. Prostě učím věci v managementu a veřejné správě, které lidi nebo studenti potom dobře uplatní. Já vlastně celou dobu, co učím, jsem současně pracoval ve veřejné správě. Velmi cenné zkušenosti jsem získal, když jsem dělal tajemníka městského úřadu. Tajemník městského úřadu je vlastně ředitelem toho úřadu. Měl jsem pod sebou 200 úředníků, nebyl to úplně malý úřad. A samozřejmě ten tajemník městského úřadu je takový otloukánek. Všechno to, co nechce dělat starosta nebo místostarostové, musí řešit on. Je to vlastně výkonný ředitel toho úřadu jako takového. Taky jsem pracoval na Ministerstvu pro místní rozvoj, byť nejsem členem žádné politické strany, dělal jsem náměstka, což samozřejmě byla velmi tvrdá škola, když z toho místního rybníčku městského úřadu jsem najednou začal pracovat na ministerstvu v pozici prvního náměstka ministra. Také jsem řídil 4 roky příspěvkovou organizaci zřízenou krajem a 6 let jsem dělal generálního ředitele státní příspěvkové organizace, čili mám skutečně bohaté zkušenosti z veřejné správy. No, víte, ono je to hrozně jednoduché. Já jsem se před 30 lety zamiloval do své ženy a máme společně 5 krásných dětí, takže mým hlavním koníčkem je má rodina, čili všechno děláme s dětma, s rodinou a moc mě to baví. Třeba takové jednoduché věci, jako sekat dřeva na chalupě.